Co já pamatuju za těch 46 let, tady byli vynikající studenti. A jsou stále. Jsem pořád tady a nevím, co s tím je to. Strašně čerstvý, jak na podzim mezi spadaným listím. A voněl tím den, můj kámoš to štěstí neměl a šel. Sám o něco dřív, sám o něco dřív. Prej se nebudem vracet a že už to ví, že nechce nic ztrácet a svět ho bolí. Klub 27 a je jich tam dost a všichni jsou skvělí jak Morrison z Doors. Víc neodpoví, víc neodpoví. Kolik už takových bylo a je kdo to ví. Těch, co už na tvoje vzkazy Petro, zasuňte se kousek dozadu. Dobrý. Zamířit, jedem. Super, super, to je ono, to je ono, dobrý. To je ono, super, drž, to je ono, paráda. Na rameni na jedno. Teď jeď. Tak, Dane, pojďte klidně. Na ostro to bude mnohem horší. Stou, mám, rád, pam, stou, mám, rád, pam, stou. Dost. Přijímací zkoušky si vybavuju, sedíme v kinosále. Přesně vidím, přichází, myslím, že Mizerovský ještě s někým. S Plockou. A my jsme si do poslední chvíle mysleli, že jdeme dělat přijímací zkoušky. A oni nám přišli říct teda, že jsme ta parta vyvolených, ale patřičně nám ještě jako pohrozit, že sice teď nás vezmou bez zkoušek. Takže můj pedagogický systém je tvrdost nade vše. Z Honzy Mizerovského jsem měla hrozný strach, protože o něm kolovalo, že je strašně přísnej a vůbec prostě nic nikomu nepoleví a prostě byla tam určitá fakt jako velká autorita a strach z toho, že to prostě u něj nezvládnu, ale nakonec byl hrozně fajn, líbilo se mi, jak vždycky tancoval s pravítkama před tabulí a obdivovala jsem a doteď na to vzpomínám, jak dokázal na tu tabuli rýsovat, protože to mě dělá velký problém. Schwarz 90-91, není to hezký? No, tady tedy šel s tím čtvercem přes rámeček, to je průser. To bych měl vyndat. Děda, jo. Mizerovský. Já jsem mockrát přemýšlela o tom, jestli bych si vybrala prostě učitelství, kdybych se znova narodila a tak. A já si myslím, že jo. Protože já se nikde tolik nenasměju jako ve škole. A nikde se necítím tak doma jako ve škole. Tak doma samozřejmě se cítím, doma to ano, to bych kecala, ale cítím se s těma dětma šťastná, no. No ze začátku, jak jsme měli samozřejmě OKáčko, digitál, tak to bylo spíš, mě to mrzelo hrozně, že jsem sem šel. Hrozně moc hodin, 3x7. Co mi utkylo v paměti, je pátek v 7 ráno, jo, matika. To bylo dost brutální, protože je to pátek na filmovém oboru a 7 hodin ráno. Takže nás tam byla 1/3, z té třetiny půlka spala a ta druhá sotva vnímala. No a pak přišla Zuzka, ta byla taky asi úplně, řekněme, společensky ještě unavená z večera, přinesla si velký kafe a nějak ta matika musela začít, jo. Že Zuzka po ráno byla k nepoužití, to vím úplně všichni. Včetně nás, včetně studentů, včetně Hadravy, která ho poslala několikrát někam. Ale říkám, to není názor, no. Vždycky jsme si hezky popovídali o tom, jak studenti nic nechápou, jak jsou tupí a jak by řekl Březina, svéhlaví a podobně. Sednout, retardi! Skočte mi někdo pro medvídky! Ale něco nemám, nestíhám. Běž za Zuzkou nebo za Lukášem. Určitě byla z jedné strany ráda, že mohla pomoct. V
určitý moment, kdy už se v ní možná probouzelo i to učitelství, jako by štvalo, že musí jeden člověk jako zatáhnout za dalších 10 ze vláků nějaký třeba úkol. Projevovala se v ní učitelka určitě, ale nechtěla být učitelkou. My, když jsme se bavili o tom, kdo půjde kam na výšku, tak ona chtěla na žurnalistiku a nechtěla na učitelku a peďák si dávala jako takovou ne záchranu, ale jako druhou možnost. Když poprvé maturovala jako třídní a bavili jsme se o tom, že jaký to je, jak je to těžký pro toho třídního a jak to prožívá s těma dětma a tak, tak jsem říkala, Zuzko, jako ty bys ještě dneska odmaturovala líp než mnozí jiní a myslím, že jsem měla pravdu. Ale tady velím já, u maturit to bude horší, budete připraveni na vaši maturitu, 2 státní, 4 školní, všechno na ostro, žádné slitování. Ten vztah i s těmi učiteli, třeba Luděk Schneider, měl autoritu, nedával studentům, jakoby, řekněme, školu zadarmo, ale na druhou stranu dokázal být v pohodě v těch určitých meznící, kdy teda to kantorství jako musí přejít trochu to v to kamarádství a dát těm lidem tu důvěru. Všechny vyhodím. Jestli neprodám 30 lísků, tak zítra píšem písemko. Takhle. Nám to připadá, že my víme, jak ta maturita probíhá, že jo? Ale oni to mají pokaždé poprvé, takže opravdu teď už říkám před tou maturitou jedno za druhým všecko, na tohle si dávajte pozor, tohle ano, tohle ne. Ale byla tam ta podpora v té třídě, mě se hrozně líbilo, že jsme trávili ten čas v té třídě. Ať jsme maturovali ten den nebo ne, tak jsme prostě byli v té třídě a to bylo hrozně hezký. Já jsem šel až pátek teda a jako jestli jsem se intenzivně začal učit ve středu, ve čtvrtek, tak to bylo možná hodně, jo. To já z vás udělám filmaře. Super, druhý dobrý. Hezký kačka. Pustit trhák. Tohle není školní výlet! Exteriéry jsou v Panský určitě úžasnou akcí pro všechny studenty. Jakože byla sranda, opravdu sranda a bylo to super. Škola v přírodě prostě. Tak, všichni vyndají své mobilní telefony a vypnou je. Den. Takže k tomu, co podepisujete, prosím vás, jo? Dobrý den, moc vás zdravím, jak se máte? Připomínám pro ty, kteří začnou zítra střihat, že 17.55 letějí jističe. Dolů. Jak se máte? No super, už se vidí práce. Samozřejmě. Exteriéry, těšíte se? Jo. Ne, ale těšíte. Užijte si to. A žádný průsery, jo? Jo, já mám. A dovoleno v podstatě není nic. Exteriéry byly opravdu super, jo? Na ty vzpomínám s láskou, když to takhle řeknu, jo. Konečně jsme mohli tvořit něco tvůrčího a ta parta tam byla taky dobrá. Bylo to fakt vtipný a i to, že vlastně tam tenkrát ti učitelé natočili to samé, co my, víceméně akorát ve své podobě, tak to bylo ještě lepší. To bylo fakt super tečka nakonec. Nahoře se ještě svítí, Jiska je doma. Chtěl bych si ji tak pohladit. Kdo to je? Mluv, říkej něco. Luďo, jsi to ty? Proč jen si Luďa? No jo, jméno si člověk nevybírá. Ještě něco říkej. A víš co, kašlu na to, že jsi Luďa. Hlavně, že jsi to ty. Mám dále poslouchat, či odpovím. Jen jméno jest mým nepřítelem. Ty nejsi Montek. Ty jsi, co jsi sám. Romeo, odlož jméno. Za slovo tě beru. Nazvi mě milým. Navěky nechci být Romeo. My jsme odjížděli z exteriéru tím narvaným vlakem a jak tam ty lidi strašně nadávali a to a přišel Honza Zázvůrek s kytarou, začal hrát a lidi začali zpívat a uklidnili se a byla to pohoda. No. Budete nastavovat bílou! 1, 2, 3! Dobří holuby se vracejí. Takže v profesorském sboru je řada absolventů školy. Napočítali jsme jich 23, že jo? Já je vyjmenuju. Janecký. Řada. Aaron, Josefus. Dyranová, Schläger, Berka, Fischer, Hála. Chmel, Kalistová, Kubrich, Merkner, Moucha, Novotný, Řenčová, Jakub Schneider, Urban, Vančura, Zázvůrek, Matoka. Klenovec a Ruma. Klidně bych se sem vrátil kvůli těm vztahům, jako jo. Když na to koukám třeba teďko na té vysoké škole, tak to není takový jako tady. Genus loci tady určitě je. Vždycky, že jo, říkáme, že Panská je rodina, že Panská je výjimečná, Panská tě změní a tak dále.
No a takže jsem na 3 měsíce nastoupil na Panskou jenom na technickou mechaniku a zůstal jsem 7 let. Tady je to víc takový jako family, jo? Jako rodina, jako taková, držíme při sobě. Zuzku jsem nikdy nepovažovala za svoji dceru, byť by to věkem odpovídalo, ale samozřejmě bych ji brala. Ahoj, mami. A jasně, hadravá, mladší, nezvedený bratr, kterého je potřeba tahat z průšvihu. Můj manžel je hadravá, to je naprosto jasný. Druhá manželka byla Zuzka. Tátu bych určitě dosadil Aleši Ryšavýho, byl to můj třídní, je to teď zástupce ředitele v tom vedení. Něco podobného je tak jako asi Klučkovi. Moje starší rozumná sestra, která o mě pečuje, je Dáša. Protože jsem přišla do třídy, tak jsem si říkala, ježišmarja, tam sedí moje neteř. Takový, co si mezi starším bratrem. A no, abych ho neurazila. A nevím, čím je Aleš. Tady to musím zaklepat na dřevo. Panská je v pohodě. Chcete ještě drink, pane profesore? Ale jo. Ještě jeden si dám. A chci ten malinovej s paraplíčkem. Těžký? To je otázka na tebe. Těžký, vole. To je moc těžký, Honziku. Jedno slovo. Hany. Alternativní. Špunt. Já ji budu mít vždycky v srdci jako zářivou. Sluníčko. Charakteristická. Pionýr. Zrzečka. Nikdy nic nenechala náhodě a nakonec jí náhoda zaskočila, bohužel. Stop, máme. A podpis si můžete doplnit. Nefoťte mě, netočte mě. Já tam to červený světílko vidím. Pod svůj plášť, jestli to pro mě uděláš. Když budu sedět nehnutě a zase znovu zklamu tě svým dojmem, že jsem na poušti a že mě štěstí opouští. A zeptáš se, kam si oči jdou, tvá šťastná hvězda svítí dál. Ti za ní já tu držím stráž. Jaký rozvrh jídla? Jídlo nemá rozvrh, jídlo má jídelníček, rozvrh se dělá ve škole. Hlavně, abych tam, Jirko, neměla ten drát, prosím tě, jo? Že třeba jako vylezla pupeční šňura už na povrch. Já jsem měl pocit, že jsem furt na vrcholu. Chtěli jste slyšet kravinu, že jo? Tak vám ji řeknu. A Zuzka říká, Dášo, ty víš, co je fotel? A já říkám, no jasně, to je takový kus nábytku, to je takový velký křeslo, v tom se sedávalo ve druhé polovině 19. století. A Zuzka se na mě podívala s výrazem absolutního znechucení a říká, ty vole oslíku, ty seš fakt stará. A jednou jsme byli s Lukášem Svárovským a s Zuzkou v Cípu a Zuzka se zase ťukala na hodinky, že už na ní asi zbyde poslední vlak. A vypadlo jí sklíčko, no, a nás nenapadlo nic lepšího, než jí z těch hodinek urvat ručičky a hodit je do pití a bylo po problému. Tak jsem po ní skočila a prokousla jí hrdlo. Vím, že to pro mě udělá. Já vím, že to pro mě udělá. Všechno.
To je škoda, že tam to zvonění nedáte, protože já jsem ho tady měl nastavený tak, že konec hodiny zvonilo krátce a začátek hodiny dlouze. Teď jste to slyšeli, že? Aby žádný kantor a zejména studenti nepřeslechli, že už mají být ve třídě.